Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Boanerges alias Bratři Hromu alias Bukanýři, protože někteří si nedokážou zapamatovat název našeho podcastu, takže už jsem slyšel různé verze toho, jak se jmenujeme, ale jsme Boanerges. Už máme přezdívku, jo? Jo, já jsem přišel už i přezdívku. A po mé levici sedí a doplní dneska naše duo, ze kterého se stane trio. Teď se bojím to správně říct, abych to řekl. Já jí říkám Helča, je to Helena Bromková. Vítáme tě u nás. Zdravíme tě. Děkuji za pozvání. Nedoplňuju tuhle trojici navždycky, je to jenom na dnešek asi. Ano, je to jenom na dnešek. Aby to nevyznělo zavádějícně, že jo? Ano. My jsme si totiž řekli, že abychom zvýšili sledovanost a posluchovatelnost našeho podcastu, musíme sem tam nějaké ty hosty pozvat a vlastně nás to docela baví, že jo? Mm-hmm. My jsme zvyklí si povídat hodně jako jenom ve dvou, ale jsme rádi, když je i třetí osoba, aby to bylo jako správně teologicky. A myslím si, že když máme video, tak je to mnohem zajímavější, než... Tak je to zajímavější. Takže proto sedím uprostřed. Ano, proto sedíš uprostřed, přesně tak. Tak já, Helču, já ti tak budu říkat v tomto podcastu, musíš si na to prostě zvyknout. Je to že v ti pohodě, tak říkám. já se tak jmenuji. Dobře. Tak Helča stejně jako já pracuje v KAMU. Kolikátým rokem vlastně, víš? Čtvrtým, já jsem to počítala u oběda, 4. rokem na plný úvazek pracuji v KAMU. Takové pro mě zajímavé, že se věnovala aktivně baletu, tanci. 17 let. 17 let. Jo, tak to je hodně aktivní. A ráda čte fantasy, nejen knížky. A ty jsi ještě říkala, že máš ráda jiný žánr. Já knížky obecně, ale nejenom fantasy. Mám ráda i romantiárny, mám ráda sci-fi, mám moc ráda povinnou četbu, myslím si, že je hodně podceňovaná, tam jsou strašně dobrá díla a čas od času vytáhnou nějakou divadelní hru, občas i křesťanskou, jakoby, že jo. Křesťanskou divadelní hru? Ne, křesťanskou divadelní hru ne, tam byla čárka mezi tím a křesťanskou knihu, protože jsem křesťan, tak potřebuji se možná i trošku rozvíjet tímhle směrem. Takže fakt široký záběr mám v té četbě. Povinná četba, takže to je Stařec a moře, nebo... Stařec a moře jsem četla, bylo to tragický. Četla jsem i Kosmovu kroniku, taky to bylo tragický. Ale třeba Utrpení mladého Werthera z povinné četby se stalo mou oblíbenou knihou a doporučuju to úplně všem. Je to úplně nádherný romantismus, fakt krásný. Okay. A taky jsme se bavili, když jsme natáčeli jiné videa, že ráda běháš, ale když to spočítala, tak běháš vlastně velice nepravidelně. Běhám velmi nepravidelně a velmi krátké vzdálenosti, ale obecně ráda sportuju. Okay. To si myslím, že mi jde dobře. To běhání bylo takové slabší, za poslední 3 roky jsem běžela 3krát. Ale já věřím tomu, že to číslo se bude zvyšovat. A to máš nějaký běh za nějakou akci? Nebo jakože nějaký běh společný? Ne, prostě jsem si jakoby řekla, že bych mohla jít do fitka, a pak jsem si řekla, že do fitka se mi nechce, tak jsem si šla zaběhat, protože ráda o sobě říkám, že jsem sportovec, že běhám. A pak jsem si koukala do aplikace, co mám, protože mám hodinky, které mi to měří, tak jsem si koukala do aplikace, kde jsem běžela naposledy a zjistila jsem, že to bylo před 3 lety. Tak jsem se trošku zastyděla. To vůbec nevadí. Kuba vlastně začal chodit pravidelně běhat teďka. No a Honzo, jak často ty běháš? No, já nepravidelně, ale není to jednou za 3 roky. Teď jsem začal zkoušet trénink, protože dělám jiu-jitsu a tak jsem říkal, musím trošku jako mít lepší výdrž s dechem. A ty dlouhé jakoby tratě, co jsem zvládal těch 5-6 kilometrů, tak to, ale teď jsem byl před asi týdnem, jsem si byl zaběhat a zkouším takové, jako že běžíš sprint, 30 vteřin úplně na max, pak vydechneš a jedeš třeba 5-6 kol a nesnáším to. Říká se tomu intervaly. Je to hrozné. Nesnáším to úplně, jsem říkal, já tak nechci běhat, ale zároveň fakt jako člověk potom mám pocit, že jako trošku něco se sebou dělá. No jako sprint bych nechtěl. No. Já běžím tak jako třeba i těch 10 kilometrů, ale jako běžím fakt poklusem. Jako, že sprint bych nechtěl běžet. Doporučuji, abychom si založili speciální rubriku. Ano, teď jsem chtěl říct, dnešní díl nebude o běhu, ale o něčem jiném. Takže jestli dovolíte, já udělám neoslý můstek a rovno do toho skočím. A my, pokud se na nás díváte zrovna teď, jste si řekli ano, protože je tady Helča, známý, chci se podívat, co hezkého říká, tak my navazujeme na druhou řadu, mě upozornil Jakub, vlastně je to druhá epizoda druhé řady našeho podcastu a my se bavíme o
slovu na evangelizaci. V minulém díle, můžete se klidně podívat, pokud jste toho neviděli, jsme se bavili... Jestli je to sprosté slovo, že? Jestli je to sprosté slovo a bavili jsme se taky trošku o tom, proč to vůbec dělat. Proč nezačínáme evangeliem, ale evangelizací. Začínali jsme spásu, že jdeme odzadu vlastně a ne popředu. A taky jsme hodně říkali vlastně nějaké osobní zkušenosti toho, co jsme zažili, protože jsme vyrůstali v církvi a máme různé... Jako myslím, že ta škála, vlastně já jsem zpětně, když jsem nad tím přemýšlel, ta škála je dost velká na to, abychom jako řekli dobré i vlastně méně pozitivní věci, že jsme tak dlouho v církvi, takže tak. A dneska se budeme možná víc bavit o tom, jak církev jako komunita a společenství a jak jsou na tom jednotlivci. Budeme se bavit o člověku, který se říká evangelista, co to vlastně znamená, jak to má fungovat. Takže to bude to dnešní téma. Ale teda otázka na tebe, protože my jsme to s Jakubem říkali, tak jakou ty máš osobní zkušenost s evangelizací z obou stran, možná, jestli jsi to jako dělala ty sama, anebo tebe se třeba někdo snažil evangelizovat, jestli jsi to někdy zažila. A jestli to vůbec třeba evangelizace někdy byla sprosté slovo, nebo nebyla nikdy, nebo jak to máš? Já si to trochu myslím do dneška, že evangelizace je sprosté slovo. Vždycky, když to zazní, tak se tak jako oklepu. Takže když si mi řekl, že mám jít s váma do podcastu na tohle téma, tak jsem si říkala jako o ne, tak jako by cokoliv jiného, ale tohle ne. Ale možná právě proto se mnou jakoby víc posluchačů vlastně stotožní, protože možná mají podobný pohled jako já. Jo. Já jsem nikdy neměla pozitivní pohled na evangelizaci. Není to moje první vzpomínka na to, ale vzpomínám si, že když jsem chodila na vysokou, tak jsem měla jednoho spolužáka, byl ve stejném ročníku jako já a vždycky, když byla obědová přestávka, většina studentů byla jako v menze, tak on si tam naschvál nedával přednášky na žádný ten čas ani cvika, aby měl vlastně prostor chodit mezi těma stolama v té menze a rozdávat prostě ostatním lidem Bible, případně si vytiskl takový dotazníčky o Ježíši a dělal si doma jakoby dotazníčky o Ježíši, jak moc toho prostě ví. Jo. A když to ti lidi vyplnili, tak se za odměnu za ně modlil a když nevyplnili, tak se za ně stejně modlil. Já nevím. A když vlastně zjistil, že jsem taky věřící, tak byl hrozně nadšený, protože si myslel, že jakoby se sehnal parťáka, kdo to s ním bude u toho oběda dělat. Počkej, on je přímo u oběda? Jako, jo, normálně prostě představ si, že sedíš prostě se spolužákem u oběda, jíš si prostě to své jídlo z menzy a prostě přijde borec, zaťuká ti na rameno a říká, nechceš Bibli? Aha. A ty prostě máš plnou pusu, já nevím, těstovin nebo brambor a jakoby než se stihneš vymáčknout, tak buď tu Bibli dostaneš, a nebo se za tebe někdo jako pomodlí. Mně to přišlo strašně divné, úplně hrozné. On jakoby rád mi potom vždycky říkal, jako kolik tento týden už rozdal Biblí, nebo kolik vyplnil jako dotazníčku. A já jsem věděla, že s tímhle člověkem nechci být spojovaná. Mí spolužáci věděli, že jsem věřící, já jsem se s tím jako nějak netajila, ale tahle ta aktivita, tahle ta evangelizace se mi úplně protivala, protože mi to přišlo strašně divné a strašně na sílu. A takže to je jedna z mých jako velmi silných vzpomínek na evangelizaci. Takže jsem moc ráda, že možná to dneska rozhrábneme trošku jiným směrem a rozšíříme ten okruh, jak se to dá dělat, než rušit lidi u oběda, no. No a tak teďka, když jsi v KAMu a je to misijní pořád organizace, pořád jako hledáme ty způsoby, jak mluvit s mladými lidmi o Ježíši, tak máš i teda jako i víc pozitivních zkušeností, nebo nějak jako pomohlo ti to, i když jsi říkala, že to pořád je jako částečně sprosté slovo, tak pomohlo to tobě nějak třeba vidět to i jinýma očima, jiným pohledem? Já si myslím, že jinak bych nebyla v součástí KAMu jako misijní organizace, kdybych si myslela, že misie je prostě divná nebo špatná. A já si myslím, že evangelizace a sdílení jakoby se o Ježíši je strašně důležité a je to jeden z našich úkolů, co máme dělat, že máme mluvit o Ježíši s lidma v našem okolí. A možná to, proč si myslím, že to sprosté slovo jsou některé ty formy, které jsem viděla a ty mi přišly divné. Ale jinak jo, myslím si, že za dobu, co jsem v KAMu, tak mám několik pozitivních zkušeností. A jedna, co je tak víceméně z posledního roku, je díky Chosen klubům, které jsme dělali u nás doma. A nevím, jestli jste všichni obeznámeni s tím, co je Chosen, jestli to mám vysvětlovat nebo ne. Můžeš to klidně to zhrň. Pro diváky, jako my si víme.
Honza to asi ví, když je můj Ano, kolega. ano. Chosen je seriál o Ježíši, má velký úspěch a my v Kamu jsme se rozhodli, že k tomu napíšeme takové brožury, kde jsou různé diskuzní otázky, kde se prostě rozhrábnou všechny ty témata, co tam jsou, nějaké ty hlavní myšlenky a tak. A lidi to prostě můžou používat k takovým jako seriálovým diskuzním klubům. Takže já a můj tehdy přítel, nyní manžel, jsme si řekli, OK, uděláme to a zkusíme pozvat lidi, kteří vyrostli v církvi, ale teď momentálně už věřící nejsou. Prostě v nějaké době v dospělosti se rozhodli, že jako církev a Ježíš není pro ně, takže jsme takhle obepsali prostě XY lidí, jakože čau kámo, chci si koukat na seriál o Ježíši a pak si o tom povídat. Já vím, že nejseš věřící, ale zveme tě. A někteří nám řekli, že ne, že prostě o to nestojí. A někteří řekli, jo, jasně, rád přijdu. Takže jsme takhle projeli 2 série a strašně pozitivně mě to jako nadchlo do toho, že můžu mluvit o Ježíši a nemusí to být divné ani nátlakové. My jsme se fakt prostě hodinu koukali na seriál o Ježíši a hodinu jsme diskutovali o tom, co Ježíš a učedníci dělali. Věřím tomu, že každý z těch účastníků i já jsme poznali Ježíše nějak jinak, seznámili jsme se s ním osobněji, s tím, co dělal, jak přemýšlel. Myslím si, že to byla evangelizace a jsem přesvědčená o tom, že to nebyl pro nikoho negativní zážitek, ani z toho prostě neměl osobky. A je mi moc to, že jsme neuspořádali 3. sérii. Bohužel jsem se vdávala, takže jsem neměla čas. Tak to je ospravedlnitelné potom. Nevím, jaký by byl další důvod, proč nedělat 3. sérii. Ale je mi to líto, no, že jsme nepokračovali, protože si myslím, že to byla evangelizace, která mě těšila. Mohla jsem poznat ty lidi, jejich životy během toho povídání a mohla jsem s nimi zase sdílet ten svůj a jak já třeba vnímám teďka ten seriál, nebo ne. A když jsi třeba ještě chodila do mládeže v Brně, že? Asi. Brně. Tak byla jsi součástí nějakých evangelizačních aktivit, jakože ty sama. My jsme tady třeba říkali, že Kuba vzpomínal na osvěžení pro vás zdarma, že prostě se rozlévali z PET lahví prostě pitičko a Pepsi a tak lidi trošku byli zděšení, ale pak někteří si vzali, nebo měla si nějakou ty zkušenost, že si jako že rozdávala si dotazníky nebo něco takového, nebo to se jako ve vaší církvi nedělalo? Já jsem církevní kido, to jo, ale určitě jsem nebyla jakoby po celý svůj život věřící. Já počítám, že jsem se stala křesťanem tak nějak zhruba v 16. Okay. Takže tuším, mám pocit, že se jako nějaké takovéhle veřejné evangelizační akce děly, ale já jsem se jich neúčastnila, protože jsem prostě řekla, já o to nestojím, když nejsem křesťan. Ale velkou misijní aktivitu, kterou jsme v mé brněnské církvi dělali, byl pěvecký sbor Fusion. Takže my jsme, pro ty, co zase neznají, Fusion je pěvecký sbor, kam přichází buď mládežníci z církve, případně prostě jejich kamarádi, spolužáci a tak. Mají nějakou společnou aktivitu, to je prostě to cvičení písniček, kapela, zpívání, tančení a tak. A mimo to mezi tím proplouvá to, že vedoucí jsou křesťané, že někteří jsou křesťané a tak trošku spolu sdílíme životy. Takže to sdílení víry přichází dost často až po x měsících, možná někdy po 2-3 letech a je takové jakoby velmi nenásilné, případně doprovázené už nějakým vztahem. Na Fusionu bývají zamyšlení, 5-10 minut, ale bývají hodně light. Ač tam jsou jako ty křesťanské myšlenky, tak jsou takové hodně light. Tak tohle je misijní aktivita, které jsem se účastnila dlouho jako účastník i potom jako vedoucí. Ještě mě napadá jedna otázka, jak jsi to vlastně řekla, jestli tě někdo evangelizoval, jako když jsi jakože jsi říkal, že jsi vyrůstala v křesťanském prostředí, ale tak jako máš nějaký takový ten čas, kdy jsi vědomě rozhodla, bylo to jako na popud nějakého člověka, nebo jako jak to je? Jenom mi to zajímá, jsi to řekla, tak jestli byl nějaký evangelista, nebo jsi dostala výzvu. Jestli jsi dostala výzvu, nebo něco. Nedostala jsem žádnou výzvu. Já o tom moc nemluvím popravdě, protože je to takové jako je to takové, někdy mi přijde děsivé. Já jsem měla prostě na takový tábor, jmenuje se to Teen Street a tam jezdí teenageři zhruba 13 až 18 let a když říkám tábor, je to hodně v uvozovkách, tam je asi 6 000 účastníků a je to jako ne celoevropské, no asi celoevropské, jakože fakt z většiny států tady Evropy, takže jsem tam měla s kamarádkou, protože ona se tam bála jet sama, tak jsme tam prostě jeli spolu a bylo to jako pro křesťany, to jo, ale mě to jako nevadilo se toho účastnit, byť jsem tomu jako nevěřila. A pak jsem někdy prostě jenom seděla na schodech během večerního programu, hrály se chvály a z ničeho nic jako mě zaplavila úplně obrovitánská vlna
jako lásky, ale taková, která vás prostě jakoby položí na kolena. Já jsem naštěstí seděla na schodech, takže jsem nespadla, ale bylo to jakoby fakt něco nadpřirozeného. A pak jsem cítila, jakoby mi něco leželo na rameni, jakoby mě někdo tak prostě držel kolem ramen. Takže já jsem se úplně lekla, myslela jsem si, že si vedle mě někdo sedl, což tam nikdo neseděl. A vlastně mi došlo, že jsem jakoby prožila obrovskou vlnu jako boží lásky, jakoby ten level, jakým on miluje lidi a specificky teenagery. Okay. A já jsem se strašně naštvala, úplně šíleně jsem se naštvala, protože jsem říkala, ale bože, já jsem ti nechtěla věřit. Já jsem nechtěla být ten divnej křesťan, ale tím, že jsem cítila tu lásku, kterou ty k nám máš, tak já nemám jinou možnost, než ti věřit a být s tebou. A takže jsem se nechtěně jsem se stala křesťanem, protože jsem prostě věděla, že tak obrovskou lásku nemůžu prostě odmítnout. Okay. Že prostě ona je tak velká, že ji jako nemůžu ignorovat. Hustá. A těžko se to popisuje lidem, kteří to vůbec neznají, proto to ne vždycky říkám. Takže ses nedokázala ubránit té boží lásce. Ne, nedokázala, já jsem ani neměla na výběr, prostě mě to zalilo. A tak jsem Bohu vynadala, že mi nedal na výběr, ale že teda, když mě tak moc miluje, tak já budu žít ten život. Ale pořád máš na výběr, ale víš, o co by ses připravila. Jo. A pochopila jsem, že takhle on má rád fakt všechny lidi a přijde mi to úplně totálně jako nepochopitelné. Jo, super, jo, díky. Takže mě nikdo nesevangelizoval, no. Jo, ale to je dobré právě, že si myslím, že my se k tomu určitě budeme tady pomrkám na Jakubovi, že tohle určitě bude součástí toho, o čem se budeme možná bavit potom my spolu, protože si myslíme, že to jsme o tom mluvili vlastně i v těch předchozích dílech možná trošku víc, jak Pán Bůh vlastně působí na lidi často bez zásahu nějakého i konkrétního člověka, ale že je to možné, no? Jo, jako já jsem samozřejmě díky spoustě konkrétních lidí měla to nějaké know-how, znala jsem biblické příběhy, chodila jsem do besídky a tak, ale ač mi lidi dávali výzvu, tak já jsem velmi kategoricky odmítala, protože jsem o to nestála. Jo, super. Jo, díky moc, díky, že to sdílíš, jo, to je fajn. Jo, ten Chosen je jako skvělý, jo, protože to zmínila, jako my jsme taky velcí fanoušci, nevzal jsem si sice dneska tričko Chosen. Já mám taky malou košku s rybkama. Ale s dětmi se na to díváme taky a já si myslím, že to je dneska možná takový jeden z nejlepších vůbec způsobů, jako nejoriginálnější způsob, jako jak dneska oslovit lidi, jakože taková možnost jako něčeho, co je hotové. Mně přijde nejméně násilný. Já jsem, teď se budu opakovat, pokud posloucháte někdy Radio 7, tak už jsem to tam říkala, ale ze všech jako křesťanských filmů a seriálů, které už byly vytvořeny, tak vždycky tam ten konec byl jako hodně jasný. Ten konec těch filmů a seriálů vždycky směřoval k tomu, jakoby a teďka se obrať, teďka uvěř v toho Ježíše, o kterým byl ten film, protože on zachrání tvůj život, ale Chosen takovej není. Já si myslím, že ty se můžeš podívat na Chosen klidně na všech 5 sérií, nebo kolik jich je, a zůstat nekřesťanem, protože tam ten nátlak není. Chosen ti prostě jenom představuje, tohle je Ježíš, tohle jsou učedníci, tohle jsou lidi kolem něj, ale pro ty diváky je to stále svobodné sledování, aby o tom mohli sami přemýšlet a rozhodnout se. A to se mi na tom líbí. A je to možná něco, o čem se tady bavíme, že vlastně to není jenom nějaký moment nějaké jedno obracení, nebo jenom to, že Ježíš zemřel, nebo to, že stal z mrtvých, ale je to vlastně celý ten příběh, celá ta jeho osobnost a vlastně, jo. No, takže jako z toho, možná bych dal další otázku, jo, z toho, co jsi říkala, to asi trošku i vyplynulo, ale takže podle tebe je jedno, jak se dneska evangelizuje? V žádném případě to není jedno. Jo. Já si myslím, že na světě chodí spousta lidí, jak si říká 100 lidí 100 chutí a každý z nás potřebuje slyšet něco jiného, takže prostě neexistuje ten správný způsob. Na někoho možná fungují takové ty veřejné evangelizace, co jste vyzmiňovali na náměstích, osvěžování Pepsi Colou a podobně, ale... Ještě jsme to nelili. Na ty lidi přímo. Jak šampaň. Mentos a... Ale nefunguje to podle mě určitě. A co já vnímám hodně u svojí generace. A to je která? Gen Z. Gen Z. Možná vám připadá, že jsem stará. Jsem na té horní hranici Gen Z. Horní hranice Gen Z. A nejsme určitě jediná generace. Tak podle mě je strašně důležitý vztah. Jako pokud já někomu nevěřím, nemám s ním vztah a nemám ho ráda, tak vůbec nevidím důvod, proč bych měla poslouchat, co mi říká. A funguje to tak i v přátelství, funguje to tak i v práci. Já potřebuji mít se svými nadřízenými vztah, pokud je chci poslouchat.
A funguje to tak, i když mi někdo chce dávat nějaké rady do života, případně mi říkat, čemu bych měla věřit. Pokud nejsi můj blízký člověk, já vůbec nechápu, proč bych tě měla poslouchat. Takže myslím si, že u téhle evangelizace, nebo obecně, jakoby musíme ty lidi nejdřív mít rádi, než jim začneme něco cpát, a nesmí to být projekt díky na víru. Prostě já se s tebou budu kamarádit, i když se nerozhodneš pro Ježíše. Já jsem ti o něm řekla, já si myslím, že je super, ale budu s tebou kamarádka, i když ty prostě nebudeš křesťan. A tohle to podle mě musíme žít a je to proces na velmi dlouho. Ale zároveň si myslím, že můžeš, víš co, jakoby narazit na někoho, kdo už v tom procesu třeba někdy je a ty vlastně jakoby se hraješ třeba tu finální roli. Jakože že ten příběh toho člověka si myslím, jo, jakože souhlasím s tebou, na druhou stranu si jako říkám, že se mně jakože se může stát, že už někdo jakoby mluví s tím člověkem další dobu a on třeba čeká jenom v vozovkách na to, až jakože ty se s ním budeš bavit, nebo že ten člověk už dlouho přemýšlí nad těma věcma. Určitě a může být klidně ten poslední hřebíček, to, že to uslyší někde venku, nebo že dostane někde letáček, uvidí někde video a že může to tak být, ale nemyslím si, že je to jednorázová událost. V marketingu se často říká, že člověk, já jsem to se musela nadspát. Ne, pojď, to je dobré. Se často říká, že člověk musí vidět reklamu 5krát, aby si vůbec uvědomil, že ji už někdy viděl. Takže já 5krát musím vidět reklamu, až si řeknu, jo, tenhle prací prášek jsem už někdy viděla. A pak ji musím vidět tu reklamu ještě několikrát, než si ten prací prášek možná koupím a možná taky ne. A to stejný je podle mě i jakoby s Ježíšem. Tohle to není jakoby... tak funguje náš mozek. Možná musíme o něm slyšet vícekrát, než o něm vůbec začneme přemýšlet. To je dobré. Zajímavý pohled. Tak mi ještě jako napadá, že je taky důležité, jak o něm slyšíme, že vlastně jako, že někdy to jsou i protichůdné jakoby ty pohledy, jo, že vlastně jako lidi nějak slyšeli o Ježíši třeba v dětství a potom třeba viděli ten Chosen a vidí toho Ježíše úplně jako v jiném světle, že to je taky... Ale myslím si, ještě, že se... Nevím, jak lidi jako přemýšlí o Ježíši, protože si myslím, že hodně jako lidí spíš přemýšlí jako o církvi, a že církev je jakoby to, proč evangelizace pro některé lidi je tak náročné, protože nebo strašák, jo, ale v podstatě, když si myslím, že když křesťan dokáže na svém životě, anebo i slovy, jako jo, i slovy prostě může s někým mluvit x hodin o Ježíši, ale když s ním o tom mluvíš a vykresluješ, jaký Ježíš byl, jak fungoval s lidmi a neskončíš jenom u toho, jakoby, že zemřel za tvé hříchy, obmyl tě svou krví a teď žije. Jako, a to někteří ani nedojdou do toho, že vstal z mrtvých. Jako, jo, to už je za mě jakoby level up. Jo. A tak si myslím, jako, že to je možná škoda, že možná křesťané by se měli víc soustředit na to, jako mluvit o Ježíši, vykreslovat ho jakýmkoliv způsobem, mluvit o něm, a než jako, protože lidi si spíš mají pocit, že církev je zlá a že tam jsou ti faráři a že tam jsou znasilňují děti a nevím co všechno a takové všechny ty věci, které samozřejmě části můžou být pravda, ale to lidi možná odrazuje víc než jako samotný Ježíš i při sdílení evangelia nebo evangelizaci. No. A to je podle mě otázka na každého z nás i jako na posluchače. Děláme Ježíši dobrou reklamu? Jakože když se někdo s náma kamarádí, děláme dobrou reklamu Ježíši a naší církvi? Protože možná, že já ne vždycky. No, jo. Já si pamatuju, že byla taková snaha dělat reklamu tím, že si nosil nějaké tričko nebo mikinu. A byla, myslím, náramek. No, ale byla taková mikina, něco chceš, jako je znám Ježíše, chceš vědět proč, jo? Nebo jsem křesťan, chceš vědět proč. A jakože lidi měli možnost se jako o tom bavit, ale to, co říkáš, to je velice jako důležitá věc. Tohle je hodně návodné, ale já si myslím, že my tu reklamu Ježíši děláme tím, jak se kamarádíme s lidmi, jak jdeme do těch vztahů, jak třeba šolicháme věci v práci, anebo je děláme prostě naplno, i když nás nikdo nevidí. Jo. Myslím si, že tímhle s tím naším chováním, nebo tím, jak se chováme v rodině k našim partnerům, tímhle s tím my mnohem víc ukazujeme na to, jak žijeme náš křesťanský život s Bohem, než tím, že si prostě ráno dám gumový náramek, kde je srdíčko, křížek a otazník. A to jsou možná ty styly jakoby té evangelizace, že to chceme nějak jako propagovat, chceme to nějak možná lidem tlačit, nebo někteří možná nemají tu citlivost, nebo jako takzvaně myslí to dobře. Já to s tebou myslím dobře, že jo, ale to ještě se nerovná, že to jako člověk potom jako dělá dobře, no.
Jo, a myslím, že to jsou jako především ty charakterové věci, jo, které vlastně dělají reklamu Ježíši, jo, že a někteří křesťané si možná myslí, jako, že si nemůžu, že když třeba si s kolegem zajdu na pivo, tak už nedělám jako Ježíši reklamu, jo, ale jako důležité taky jako vidět, jaký ten Ježíš byl, jo, jako, že jak on se k lidem stavěl A Ježíš pil víno. Je to první zázrak, který udělal. On udělal lidem víno, aby ještě víc mohli kalit na svatbě. Tak asi jakoby není zábavu kazit. Jo, jaký fajn. No a tak mi napadá taková otázka, jako jestli si teda v církvi ještě zažila jako nějaký takový tlak na evangelizaci, jako v tom smyslu, jako že tady se málo evangelizuje, nebo pojďme jako dělat nějaký konkrétní způsob evangelizace, já nevím, třeba rozdávání letáčků, nebo prostě nějaký konkrétní způsob, který byl, jakože pokud máme dělat evangelizaci, tak máme dělat tohle. A byl tam zatím takový pocit viny, že pokud to neděláš jako tím způsobem, tak neevangelizuješ, jo? Nebo neděláme. Jestli jsi setkala i dál potom s něčím takovým? Já jsem ráda, že tohle trauma nemám. Byla jsem v církvi, která byla misijní a byla otevřená, jak jsem říkala, skrz ten Fusion a obecně byla otevřená jako mladé generaci a tomu být v kontaktu s lidma i mimo tu komunitu křesťanů. Takže jakoby nějaká evangelizace tam probíhala různými způsoby, ať už to bylo skrze té Fusion nebo dětské tábory, kempy. Vím, že byl jeden člen, který rád rozdával Bible na zastávce. Nebyl to ten stejný, co ti dával v menze, jo? Ne, to byl někdo jiný. To byl někdo jiný, ale on to prostě dělal sám, protože on říkal, já si myslím, že je to důležité, mě na tom záleží a jsem na to dobrý. Myslím si, že měl ten dár toho evangelisty, že rád oslovoval lidi na ulici, takže on řekl, hele, já prostě tady ve čtvrtek ráno půjdu rozdávat Bible na zastávku, kdo chcete, přidejte se. A když se nikdo nepřidal, tak on šel prostě sám a rozhodně nikoho jako neguilt tripoval za to, že tam prostě nešel s ním. A co dělat v takové jako v situaci, kde je prostředí, kde takový tlak je, třeba jako na tu evangelizaci a jak ty jsi říkala, že se cítila jako hodně divně jako s tím kamarádem, nebo ne s kamarádem, spolužákem. My jsme právě nebyli kamarádi. Ty jsi z něho dělal kamaráda. S kolegou. Co dělat jako v takové situaci, no? Když ten tlak přijde a jsou křesťané, kteří vlastně jako říkají, že měli bychom více evangelizovat, ale je tam zatím nějaký konkrétní styl spíš, jako než... Já si myslím, že je naším úkolem dělat Bohu pozitivní reklamu. To je opravdu něco, z čeho se jako nevyvlečeme nikdo z nás, ale neznamená to, že musíme prostě Boha cpát úplně za každou cenu. Jako teď to možná bude vypadat, že jsem úplně změnila téma, ale já mám moc ráda oblečení. Honza to nezmínil na začátku, ale mě fakt baví fashion. Měla doplnit. Ráda chodím nakupovat, ráda tomu věnuju čas, ráda si koupím nějaké drahé kousky, které jsou prostě udržitelné. Klidně si hodinu vybírám outfit a pak přijdu v riflích a v tričku. A když můj manžel nepřijde vhodně oblečený, já ho klidně pošlu, ať se převleče, ať je oblečený k obrazu mému. Takže tohle je téma, které je fakt moje. A taky jsem říkala, že ráda sportuju. Takže když spojíte fashion a sport, tak z toho vzniká jediný správný výsledek a to jsou Adidas boty. Protože prostě Adidas boty jsou podle mě nejlepší. Jo. Jsou skvělý na běhání, já už mám několikátý pár na běhání, tady vidět, že dřív jsem běhala, pak jsem jakoby je prochodila. Ale jakoby jsou super na sport, ale jsou super i do města. Ty sám máš dneska jedny na noze, jsou super do města. Já mám konkurenční značku. Klidně můžeš mít konkurenční značku, ty jsi to ještě nepochopil. Já, dobře. Ale když jsem někdokoliv... Já mám Ivansky. Jako aha, ty taky mám. Potom nás budou nahánět, že jim tady děláme reklamu. Ne, sorry. Já asi ale ráda udělám reklamu značce bot, o které si myslím, že je dobrá, protože je pohodlná, vydrží dobře, je to prostě za dobrou cenu, všechno je na tom super. Takže svým způsobem bych řekla, že, jak jsem se to musela napsat, Adidas linzuju. To znamená, že kdykoliv na to přijde řeč, když se bavíme o oblečení a nevíš, co prostě si oblíct, tak já ti doporučím, hele, pořiď si tyhle boty, protože jsou takový multifunkční. A když si bavíme o sportu, tak já řeknu, hele, já mám tyhle boty, protože prostě jsou super, dlouho vydrží, fakt je to super prostě poměr, cena, kvalita a tak. Kdykoliv je to možné, tak zmíním to, že mám ráda Adidasky, protože jsou super. Ale když za mnou přijde spolužák, že mu nejde zkouška z matiky, tak já mu neřeknu, ať si koupí Adidasky.
Když se mě zeptáš, kam máš jít v Havířově do kavárny, tak já mu neřeknu, hele, ale vem si tam adidasky. Protože to je úplně mimo, nedává to smysl. A myslím si, že to stejný bychom měli dělat s Ježíšem. Když je ta příležitost, když ten posluchač je tomu alespoň trošku otevřený, tak bychom měli říct to, že máme naději v Ježíši a že on jakoby dává našemu životu smysl, ale necpat to úplně všude, tam, kde je to mimo. A pro mě to třeba je mimo, když bych si za někým přisedla v tramvaji a řekla, hele, a máte už adidasky? A Ježíši věříte? Mně to připadá, že to je jakoby přitažený za vlasy. A tohle bych se pokusila vysvětlit těm lidem. Asi to obnáší trošku sociálního cítění, což každý má na jiné úrovni. Ale říkala bych, jo, mluvme o Ježíši, ale ne za každou cenu, protože prostě někdy je to kontraproduktivní. Jo, jako to je skvělá myšlenka s těma adidaskama. Ale ty jsi to vlastně, a my jsme se už o tom vlastně bavili, jo, že i Kuba říkal, že měl takovou situaci, kdy na někoho, nějakého kolegu v Kauflandu si vybavil jako a už znáš Ježíše, no ne, úplně takhle. Ale že to bylo takové jako out of nowhere. Spíš jako, že šel do důchodu a jako v práci my jsme měli jako nějaké rozhovory, on možná jako věděl asi od jiných, že jsem křesťan, ale jakože nikdy jsme se tak jako o víře nebavili a jsem měl takový jako pocit, že jsem něco zanedbal, že teď to budu muset jako mu říct, takže jsem... Ještě jako, než do toho důchodu odejde vlastně. No tak to, a bylo to takové jako nepřirozené, jo. A ten člověk sám říkal jako, a proč to teď jako zmiňuješ, jo, že prostě, jo, že to někdy fakt, ale to tak jako je, jo, že někdy jako, jak jsi říkala o tom sociálním cítění, že jsem jako zažil lidi, kteří prostě, když jako se mělo evangelizovat, tak jako, že přepli. Tak jako úplně prostě vyhybka a oni byli jako fajn, bavili se s lidma, měli kamarády, ale když prostě šli jsme někde s mládeží jako v uvozovkách evangelizovat, tak oni změnili najednou výraz, jako slovník. No a začali být divní. No jo, a že to prostě jako přepli do nějakého zvláštního modu, že teďka jdu prostě evangelizovat. Takže jako mi se moc líbilo, co jsi říkala s těma, jako že... A ještě mi k tomu napadl jeden bod. Já si myslím, že nemusíme ty jakoby situace nějak úplně cíleně prostě vybírat. Každý se nás zeptá, čau, tak jak jsi měl o víkendu? No, jo. A ty prostě řekneš, jo, tak prostě v sobotu jsme tady jeli prostě na výlet tam a v neděli jsme ráno byli na bohoslužbě a odpoledne jsme šli do kina. A když někdo chce, tak se zeptá, jo, a na co jste šli do kina? A je to v pohodě a bavíte se o tom filmu v kině a někdo řekne, co, ty chodíš do církve, to jsem nevěděla, co se tam jako dělá. Jakože ty těm lidem hodíš udíčku, ale ty jim to prostě nemusíš spát hned. Jakože prostě pokud oni nemají zájem, tak děláš prostě jenom negativní reklamu a jsi divnej. A asi možná ještě pro mě v tom ta nějaká přirozenost v tom je i o tom, že jak ty jsi říkala, hodit udíčku, jo, nebo něco. Jako já si vlastně říkám, my bychom se měli vlastně naučit, že je to tak přirozené, že nad tím ani nepřemýšlíš. Jakože si teďka, že někdy já si pamatuju, jak jsem byl mladší, že jsem dostal tuhle otázku a teď kalkuluješ. Vlastně v hlavě ti naskočí, že to musíš nějak vysvětlit, že to musíš nějak říct, upravit. A vlastně dneska, když, já nevím, já jsem říkal, že chodím na jiu-jitsu a přišel jsem do té komunity, tam mě přijala okamžitě, což pro mě mimochodem je fakt jako bylo zajímavé, jak tahle komunita člověka jako přijala úplně se vším všudy. Až jsem si říkal, jako, že možná v církvi se máme jako učit, jako co, jak dokážou lidi přijmout. Prostě kdokoliv, nikdo tě tam nehodnotí, samozřejmě po čase potom, když ti to nejde, tak ti někdo řekne, jako, že prostě nechodíš na tréninky. Ale chtěl jsem jako říct, že vlastně si uvědomuji, že tam člověk jako řekne někdo, a co děláš? No, řeknu, no pracuju v křesťanské organizaci a někteří se ptají jakoby dál a někteří ne, ale já jako v hlavě už mě nenapadne, jako že bych měl teďka se držet zpátky a neříkat to a vymýšlet si, jmenuje se to kam. A co to znamená? No, a teď jako, že bych si vymýšlel nějakou vlastní zkratku, jo, nebo něco. Takže to si myslím, že tež hodně s tím souvisí, jakože, že vlastně člověk si myslím potřebuje v tom nějak, já nevím, získat nějakou takovou jakoby vlastně radost, že to je jak s těma adidaskama, jako jsem si nové adidasky, nebo jsou skvělé, a musím mít vnitřně přesvědčení, že to, co jakoby říkám, to, co žiju, je fajn. Je to dobré, je to pozitivní, nemusím se za to stydět, jo. A to někdy jakoby vlastně, což je paradoxní, že to jako trvá, že jo. Adidasek jako, můžeš mít špatnou zkušenost třeba, že jeden pár si koupila blbě, což nevím, jestli se ti stalo u Adidasek. Já doufám, že dostaneme dneska nějakou podporu, jako, že tady děláme takovou reklamu. No, dobře, a tak já mám i další oblíbené značky, jestli tady můžu vysolit. Ne, bych to nejmenoval. Ne, ale rozumíš mi, jo, že vlastně je to pro mě zvláštní, že někdy ta překážka je, že sami jako vlastně mi přijde nejvíc z toho nejsme nadšení. Jakože vlastně si říkáme, ono to není až tak vlastně fajn.
A já jako doufám, že i když se o tom bavíme, že i pro vás, kteří to posloucháte, že to pomůže prostě nějak přemýšlet, hele, ono to fakt jako za to stojí, jo. I to, co jsi říkala, myslím, že ne možná každý to takhle prožil jako ty, každý ten prožitek nějak možná nemá, ale má jiné zkušenosti, jako pozitivní, věřím. A ty musí někdy přebít prostě to všechno, jako třeba, co člověk zažije, ale je to proces, jako já zase chápu každého, kdo je třeba s tím jako zápasí a není to pro něho přirozené a je to nepříjemné, ale myslím si, že i tohle snad jako ten podcast s tím to děláme, jako abychom ukázali, že těch cest a způsobů, že se toho nemusíme bát a může to být něco jako vlastně mnohem víc přirozenějšího. No? Mně se k tomu, promiň, jsem tě skočila do řeči, mně se k tomu ještě připomněl verš Boží zbroje, kde se jakoby vyjmenovává, co všechno bychom jako křesťané měli mít jako na ten den zlý, až to jako přijde. Tam to přesně napsaný, až přijde ten zlý den. A tam je napsaný, že máme prostě být opásáni pravdou. Měli bychom prostě mít víru, věřit ve spravedlnost a všechny tyhle věci. A pak je tam, mějte boty evangelia, abyste byli připraveni je použít, až ten den přijde. To neznamená, že já ty boty evangelia cpu všem úplně každý den. Ale když přijde ta příležitost, tak já jsem připravená o Ježíši svědčit správně. Jo. A se nepřepnu do té divné masky, tak jak jsi ty říkal, jako tví kamarádi z mládeže. Jo, já jsem ještě k tomu napadlo, jako, že někdy jako i křesťané jako takhle rozdělují jako právě ten život. Já jsem tam mluvila o těch udíčkách, jo, že mluvíš vlastně, že jsi byla v kině, že jsi byla jako na bohoslužbě, že jako někteří křesťané jako rozdělují život jako na nějaký křesťanský a světský, jo, že vlastně jdu, já nevím, na modlitbu někde, tak jedem křesťanský, jdu do kina, tak dělám světsky, jo. Jdu s kamarádem si zakopat, tak dělám světskou věc, jdu v církvi. Ale když něco nevěřícím dělat, kamarádem si zakopat. Jo, takže jakože to tak jako mají rozdělené na ty dvě sféry, ale vlastně to, co my jsme tady jako mluvili, nebo co jste zmiňovali, znamená, že vlastně to je jako žijou celistvě. Jo. A že vlastně není to takhle jako zamíchané, jakože na světský a nesvětský život, ale že vlastně všechno je jako žiju celistvě. No. A já se někdy sám jako přistihnu, dostanu otázku, jakože kde jste byli, tak řeknu, jo, byl jsem se známýma. A jakože, že taky někdy můžu říct jako více třeba, jako, že byl jsem v křesťanské někde, jo. A jako já to říkám, jo, jako lidé o mě ví, že jsem křesťan, ale zase to nechci úplně cpát jako všude, jo, protože já v církvi jsem teďka docela dost, takže bych to jako musel pořád říkat, jo, že jo. Ale jo, tak jenom tak mi to ještě napadlo k tomu. Jo. Můžeme se dostat další otázce. Mi napadla taková otázka, já bych přečetl 2 verše z Efeským 4. kapitoly 11 až 12. A tam se píše, to on rozdal své dary, apoštoly, proroky, evangelisty, pastýře a učitele pro přípravu svatých k dílu služby, aby se Kristovo tělo budovalo. My jsme se minule bavili o tom, že ti evangelisté nejsou vlastně jenom na 2 místech asi, že v Novém zákoně zmínění, jako to jsou, evangelizovat tam vůbec není. A já mám možná takovou otázku, jak pěstovat vlastně ty služebnosti, aby byly nějak v souladu s hodnotami a s vizí církve. Jo? Můžeme se o tom společně bavit. Já sám nemám nějakou úplně odpověď, jenom by mě tak jako zajímalo, co si o tom myslíte. Aby třeba evangelizace nebyla osamělým ostrovem, takovým vlastním státem ve státě. Aby to dělali jenom ti co jsou do toho až moc nadšení. Ale aby to bylo, aby to dávalo smysl jakoby v kontextu celého toho společenství. Jo. Protože jako já mám třeba někdy pocit, že si každý jede svůj disco příběh. Jo, že každý si jako jede svoje a čerpou jako různí lidé z různých zdrojů, jako jsou různé hnutí, různé jako proudy a teď si každý prostě jako jede na tom svém písečku. A vůbec se potom třeba jako lidé nedívají, jako, jaké to moje společenství je, jako koho chce oslovit, jakou má vizi, jaké má hodnoty, pro koho tady jsme, jakou máme příchuť. Jo, a mně to přijde, že se to někdy jako tak, aspoň jsem to zažil, že se to jako zduchovňovalo, jo, že vlastně jako, že Duch Svatý to všechno nějak propojí, jo, že se to nějak vyřeší, jo, že on dal ty dary a každý si pojede to svoje, jak chce. A vlastně pak se to nějak jako promíchá a nakonec to bude dávat smysl. Jo.
Ale já si to třeba úplně nemyslím. Já si myslím, že je jako důležité, aby ty dary, které máme a které dává Duch Svatý a používá si je, tak je důležité vlastně jako hledat nějaké i společné jako hodnoty a směřování té církve, nebo co si o tom třeba jako myslíte vy? Já si myslím, že to je asi jeden z těch nejtěžších úkolů toho vedoucího. Jako, protože každý totiž, a to je jedno, jestli si v mládeži v církvi, jako, nebo v organizaci, jo, to prostě člověk něco jako chce, ale pak přijde jiný člověk, třeba dejme tomu, když bavíme se o tom evangelistovi, řekne, no hele, takhle by to mělo být, jo. Ale je na tom vedoucím, aby prostě jako byl ochotný nějak jakoby komunikovat s tím člověkem, hledal nějakou cestu, ale zároveň přijde teolog a řekne mu, no ale takhle by to mělo být, jo. A teďka jako ten evangelista, on to říká blbě, jako jo, tady teologicky je 5 přístupů k tady k téhle věci a nejenom jedna, jak on to chce, jo. A pak přijde ještě zase někdo a řekne, ale my bychom to měli dělat touhle formou, třeba učitel a řekne, no tak my to neděláme dobře, my jako nejdeme moc do hloubky. A myslím si, že to je vlastně to nejtěžší, tam je ten lidský element v těch fungování, v těch týmech a v církvi jako takové, že jsou tady tihleti lidé, kteří mají to obdarování a teď jako musíš s nimi spolupracovat, vytvořit prostředí, kde jako zároveň je tam nějaká vize, je tam nějaký směr a ten vedoucí musí to hledat a zároveň tady jsou všichni ti lidi, kteří by chtěli mít jako tak, aby jim v tom bylo dobře, že jo. A ne, jako já myslím, že mnoho z nich jako jsou pokorní lidi, ale takže to není jako, že to chtějí pro sebe, ale dej jim o tu věc, takže v tom mají ten zápal a naopak, když se to neděje, tak mají tu frustraci, že jo. A dobrý vedoucí té církve nebo vedení té církve, staršostvo, si myslím, že musí hledat jakoby ten způsob, jak pracovat s těmi lidmi, protože si myslím, že to není jakoby, buď to bude tak nebo tak, ale je tam hledání nějaké jakoby v tom všem a není to jako vždycky podle mě jednoduché a někteří lidi hold v některých církvích vydrží déle, v některých méně, v organizacích to je to stejné. Jako, jo, a myslím si, že se to nedá jinak, než jakoby o tom prostě mluvit a v něčem prostě možná člověk musí mít období, kdy se trošičku stáhne a někdy přidá, ale za mě to je prostě takový, to je to nejtěžší za mě, jakoby, proč církev jako má ty obdarování, aby mohla sloužit jakoby všemi směry, ale zároveň pro to vedení je to vlastně to jedna z těch nejtěžších věcí, jak pomoct těm rozdílným lidem s rozdílnými služebnostmi se mít rádi, protože někdy se lidi můžou požrat zbytečně kvůli těm věcem a tam potom fakt pomáhá zase boží láska a vrátit se zpátky jako někde na začátek a někdy to nejde samozřejmě. Já si myslím, že někdy opravdu to je hodně náročné. Můžou lidi samozřejmě rozbíjet ta společenství nebo tu organizaci kvůli tomu, že mají určitý zápal a pak je to je přesně ono, to je jako taková ta nějaká, jako podle mě to hledání té hranice, jakoby, kdy je to možné a kdy prostě ten člověk musí jakoby hledat tu cestu jinak, ale myslím si, že nejhorší je, že se o tom nemluví, jakože prostě ti klíčoví lidi spolu o těch věcech nemluví a možná ještě jedna věc mě napadá, když tak, sorry, jestli nechci ti vypalit rybník, ale jenom mě to jako napadá, že někdy mezi sebou ti lidi to neví. Jakože evangelista vlastně jako třeba mu to někdo neřekne, že má ten dar, on si to neuvědomuje, možná jo, ale pak nemluví jakoby spolu s tím učitelem nebo teologem a nemluví o těch věcech spolu, jo, že není tam mezi nima jako ta komunikace a přijde mi to škoda někdy, jako myslím si, že v tom může být ten jako, ale ten postup asi není jako jednoduchý, nebo to klidně řekni, no, čo první. Mně ještě napadlo k tomu, že jako dobrých nápadů je mnoho a já si myslím, že ty účely evangelistů, učitelů, proroků jsou jako dobré. Jako, že nejsou mimo, nevytáhli si je prostě od někud mimo, to opravdu mohou být jako dobré boží záměry, ale strašně těžkým úkolem vedení církve, ať už je to staršovstvo, pastor, whatever, co zrovna máte, tak je jakoby stanovit nějakou vizi pro to konkrétní společenství a toho se držet. A tady možná někdy přichází jako nepříjemná pravda, jakože pokud si prostě součástí společenství, které je vysazené a opravdu v jeho vizi je věnovat se prostě misi seniorům, ale ty máš prostě na srdci děti, tak možná tohle není tvoje doma v církvi, kde prostě budeš šťastný. Možná prostě
my máme na výběr mnoho církevních společenství, jako i v jednom městě, i jako v nejbližším okolí, tak prostě můžeš najít církev, kde ta vize bude stejná s tou tvojí. A proto podle mě máme tu volbu, tu možnost si jako vybrat, protože těch dobrých nápadů bude vždycky hodně. A pak se někdy stává, že jakoby vedení církve prostě vyhoví tomu, kdo je nejhlasitější. Nikoli tomu, co je prostě nejzdravější pro to dané společenství. Aha. A nemyslím si, že jakoby můžeme jenom evangelizovat, protože pak ti lidi budou přicházet, ale nebudou růst. Nebudou mít na čem stavět, nebude se mít, kdo by se jim věnoval a ti lidi vlastně nebudou, oni přijdou, ale nemůžou zakotvit, nemůžou mít prostě nějaké kořeny a proto si myslím, že ty věci prostě musí jít v součinnosti. Jo, někdo je dobrý na to, že oslovuje lidi, OK, super, dělej to, ale buď se tomu člověku věnuj potom dál, anebo ho předej do rukou někomu dalšímu. A to je právě o té víc, a to je ta komunikace. Jo, to je ta komunikace mezi těma lidma. Ale musí to všechno být jakoby asi v souladu s nějakou vizí, ne, že si prostě každý kopeme svý bomby, protože jo, potom, jak jsi to říkal, každý jede svůj disco příběh, ale jakoby 10 disco příběhů nemůže být nejlepší. Ano, nemůže, no. To je potom remix. To je remix, to je jaký playlist. No, já myslím, že je strašně taky důležité, aby když ten vedoucí má vlastně tým, který ho v té vizi podporuje. Jo, to je strašně jako důležité, že vlastně ten tým sdílí jakoby ty hodnoty a tu vizi a formuje to, než vlastně, když jako lidi, jak jsi říkal, jako random chodí za pastorem a hele, já mám tohle. A někdy to může být taky o tom, jakože ne vždycky se tomu vedoucímu jako chce jakoby ty věci dělat, že to není jakoby jenom o té vizi, ale i o tom, jakože něco chtít. Takže já si myslím, že to vedení, jakože ten tým toho vedení, který sdílí ty hodnoty a tu vizi je strašně klíčový jakoby pro to. A potom jako si některým věcem musí říkat ne, jako no. I dobrým věcem se musí říkat ne. Mimochodem tohle doporučuji jako další sérii, kterou budete dělat, jakoby vizi pro církev, pro to konkrétní společenství. To si myslím, že já si teda myslím, že ne všechny církve to mají, že to tak nějak mají, že jako existujou. A je to strašně důležité. Někdy právě si myslím, že zároveň, a to je, já udělám takový jenom oslý můstek, že vlastně církev nebo to společenství je právě klíčové v tom, jak vlastně jako člověk jako uvěřuje, jo? Jasně, já nevím, jak to mám říct jako hezky česky, jo? Ale rozumíte mi, že si myslím, že právě, když je tam ta součinnost těch lidí, tamhle někdo prostě, tamhle ta paní peče skvělé buchty, tenhle člověk prostě je skvělý na to, že zve lidi k sobě domů, umí pohostit, tenhle člověk zase prostě dělá tu atmosféru, nebo nemá spocené ruce a voní hezky, když tě přivítá ve dveřích, jo, prostě, jo, jako, a že tohle všechno potom vlastně jako dělá tu dobrou, podle mě to je to tělo, jako to je to, jako ta boží církev, kdy člověk jakoby nemá pocit, že to je nějaký solo kapel tady jako individuí různých, kteří se tam vyskytují v církvi, ale že je to jakoby taková, někde jsem slyšel jakoby farma. Že to není úplně organické jako les, ani jako továrna, ale že je to něco mezi, že tam se na farmě se některé věci dělou organicky, že jo, a některé věci musíš plánovat dopředu, musíš vlastně jako vědět, kdy zasadit, ale nemáš vliv na to úplně přesně, jak to všechno funguje. Já znám ještě barbecue party. Barbecue party? Církev jako barbecue party. A tak to neznám. Že tak každý něco přinese, někdo přijde jenom tak, někdo nese chleby, někdo sice nic nepřinesl, ale potom grilluje, někdo ani nic nepřinesl, ani negrilluje, ale povídá si s lidma u stolu a nemůžeš říct, že by tam někdo byl jako nejdůležitější. Jakoby to, že ta barbecue party se povedla, je to, že jsme tam byli spolu a že každý přispěl tím nějakým dílkem, který zrovna jako uměl nebo donesl, protože specificky to bylo, protože jsme nechtěli říct, že církev je jako divadlo. To prostě není one man show. Není to o tom, co se odehrává na stage, ale je to o tom, co se děje vlastně na té zahradě, na těch lavičkách, kde prostě lidi sedí a sdílí spolu ten život. A ještě mě k tomu tvému uvěřování lidí napadlo, že když jako člověk chodí do církve, a já bych si strašně přála, aby víc lidí, kteří jsou nekřesťané, anebo jsou hledající, že možná si říkají, a tak ten Ježíš možná není úplně mimo a chci to zjistit, aby víc takovýchhle lidí chodilo do církve, aby mohli jakoby zažít prakticky nebo jako fyzicky, co to vlastně obnáší být součástí boží rodiny. Protože to, co jako to, že jsem uvěřila v Ježíše, mi jako dává naději do života, dává mi to směr a dává mi to jakoby jistotu toho, že tady nejsem úplně random,
ale to je takové všechno jako, nevím, takové obecné. A ne vždycky mám takové jako filozofickou náladu, abych rozjímala nad smyslem svého života, ale to, že jsem součástí církve jako nějaké komunity, mi dává obrovské jako zázemí toho, že někam patřím a je to jako fyzický. A specificky jsem to zažila, když jsem se jakoby přestěhovala semka do Ostravy, jako do úplně jiného města. Já jsem tu neměla kamarády ani rodinu a věděla jsem, že jakoby potřebuji najít komunitu lidí, kde budu vědět, že patřím, jenom protože nebo v uvozovkách, jenom protože sdílíme vlastně ten stejný světonázor toho, že jsme všichni boží děti. A to je obrovský benefit, který jakoby církev dává křesťanům, že to není jenom mezi mnou a Bohem, ale je to mezi mnou, Bohem a dalšíma lidma, se kterýma to můžu žít. No, amen, haleluja, no to říkám, jo, to je, vlastně si, ne, jako, já jenom pro mě, když vlastně jsem nad tím jako přemýšlel víc a uvědomoval jsem si, jako jak vlastně dneska lidé přichází ke Kristu, tak stejně jako, může to být, že úplně je to out of nowhere, ale většinou i vlastně ty si v tom, jenom tak rychle, co si vlastně stihla říct, jako že stejně předtím někdo byl a něco si jako zažila a že tu nějakou plnost nebo to poznání Pána Boha si prožila nějak specificky, ale že tam jako bylo něco zatím nebo někdo, nějaké události, minimálně nějací to, lidi. jak potom moje víra rostla a jaké názory se ve mně, jako to, co jsem se o Bohu vlastně dozvěděla, to nepřišlo samo o sobě. To bylo tím, že jsem na nějaké programy chodila, něčeho jsem se účastnila, někdo se mi věnoval. Jo. Takže jenom já si jako uvědomuji, že když nad tím přemýšlím, a možná to je v něčem zase jakoby těžší z pohledu toho vedení, že do církve začnou chodit lidé, objevují se tam a vlastně nevíme úplně jako kde jsou, jako jo, v tom. Ale přijde vám to jako, že to je ta jakoby cesta třeba pro tu, a teď nevím, pro jakou generaci, nebo myslíte si, že obecně, že to je platné, že jako lidé se stanou součástí církve dřív, než udělají nějaké jakoby i veřejné rozhodnutí, třeba křest, ale že tam chodí třeba dlouho i do církve? Za mě je to nutné. Jo? Za mě jako je nutné, aby nedělní bohoslužby byly otevřené komukoliv, ať si jakoby myslí, že Ježíš existuje nebo ne. Myslím si, že je to ještě specifické jako pro mládež, protože jako když mi je, nevím, 17, tak můžu svoje jako vrstevníky pozvat na tu mládež, ale prostě holt někdy tomu jako odrosteme a pak už nejsou takovéhle jako specifické skupiny, že bych někoho pozvala na dorost nebo na kemp nebo na mládež, jakože nevím, zhruba kolem těch 23 skončila ta nabídka aktivit a ty jediný, kam ty lidi můžeš pozvat, je prostě ta nedělní bohoslužba. A nebo ještě domácí skupinky, pokud je to otevřené, ale ty většinou bývají jakoby pro lidi z církve, no. Ale jakože už se jakoby hodně zkrátila ten seznam, kam ty lidi můžeš pozvat. Pravda, no. A já si myslím, že jakoby, když ti lidi se mohou stát součástí té rodiny, té komunity, mohou jakoby poslouchat všechny ty kázání, modlitby a tak, možná se vším nesouhlasí, ale můžou to vlastně vidět a objevovat všechny ty věci svým tempem a nasávat ty informace. A já jsem někdy za tu dobu mého působení v KAMu jsem slyšela rovnici, která je belong, believe, behave. A je to způsob, jakým v dnešní době lidi přicházejí do církve a stávají se křesťany. Ta první část belong je hrozně důležitá. Ti lidi potřebují cítit, že jsou přijatí a že do té skupiny patří, i přesto, že nejsou křesťané. Oni prostě potřebují vědět, že to nejsou naše projektíky na uvěření a že i když zůstanou nekřesťané, tak jakoby my je budeme přijímat, my se s nima budeme dál bavit. A nebudeme prostě jim říkat, no tak to už nemůžeme být kamarádi, pokud teda jakoby už tady chodíš 2,5 roku, tak už je něco na čase. Takže poté, co ti lidi se cítí přijatí a mají s náma nějaký dobrý vztah, tak jsou ochotní přemýšlet o tom, čemu věříme. A já si přeju, aby časem si řekli, jo, i mě ten Ježíš dává smysl, i já to s tím Ježíšem chci zkusit. A možná potom později, a když oni si řeknou, že Ježíš jim dává smysl, tak začnou měnit své chování. A začne se měnit jejich charakter nebo něco takového. A v minulosti to tak nebylo. Vím, že v minulosti ne všichni byli takhle přijímaní, že museli nejdřív se třeba správně chovat a uvěřit, než je ta komunita přijala. A nebo měli pocit, že Bůh by je nepřijal, když by se nechovali správně. Ale já věřím tomu, že tahle rovnice je správná. Takže bylo, believe a potom behave. Jo, jako jasně souhlasím, protože jako ta církev potřebuje mít fakt tohle nastavení, nejenom ta mládež nebo ty aktivity, protože se jako často stává to, že
vlastně jako ti lidé mají v té mládeži vztahy, tam to je super, tam to je prostě nabombené a potom přijdou jako... Velká církev, tomu říkám. Potom přijdou jako do církve a najednou jako je to úplně... jako v neděli. V neděli a je to úplně jakože šok, že vlastně co se tu děje a jako spousta jako takových mladých potom jako tam nezakoření, protože to je pro ně úplně jiný diametrální svět. Takže je jako důležité, aby církev jako takhle fungovala jako celistvě. A vlastně i to je dané tím, že vlastně církev není jako jenom v tu neděli, že? Ale že ty vztahy a ty věci vlastně žijeme pořád. No. Ale jako já si uvědomuji, že, jak jsi to říkala, jo, že vlastně, že Ježíš opravdu zval lidi do té svojí blízkosti mnohem dřív, než jako prošli všemi rituály a tak dále, jo, že prostě dotýkal se lidí, kterých možná úplně jako tehdy podle tehdejší zvyku neměl. Podle zákona vlastně, jo, dělal jakoby věci, které provokovaly a přijde mi, že my v tom zase si musíme jako říct, jestli i jako osobně, jako jestli lidi to tak máme, jestli čekáme, až se lidi začnou chovat hezky a my se s nimi začneme jakoby bavit o Ježíši, anebo prostě zveme jakoby i do toho svého života ještě dřív, než jakoby, a nic za to neočekáváme vlastně. No, a když to vezmeme ještě o krok blíž, tak jakoby podívejme se na učedníky. Učedníci vůbec nepochopili, o co jdou s Ježíšem. Jakože oni to vůbec nepobrali. Ježíš jim prostě říkal, jo, já umřu, odejdu. A oni to vůbec nepobrali. Oni ty věci slyšeli na všech těch kázáních několikrát po sobě. Jakoby většinou ty davy, byl tady jeden, slyšel to jednou a Ježíš odešel. Ale učedníci to slyšeli několikrát a nepobrali to. Jakože je to vidět i po té, co Ježíš byl ukřižovaný a zemřel. Oni prostě odešli se někam schovat a byli jakože, a co se stalo, my to nechápem. A i přesto je Ježíš zmocňoval ještě předtím. On ještě předtím, než on věděl, že to moc nechápou, ale stejně je zmocňoval a zval do té služby. A myslím si, že to stejný jakoby můžeme dělat i dnes, jakože můžeme ty lidi přijímat, i když oni prostě se ještě nerozhodli, jestli Ježíš je pro ně. A nebo jsou úplně na začátku. A jsou takový ty křesťanský kuřata, jak já křesťanské kuřata. Jakože jo, to je super. Klidně pojď, to nevadí, že jsi kuře. Učedníci taky byli a hodně dlouho. Takže sbor je takové KFCčko. to dopečem. Místo chci se stát křesťanem, bude chci se stát kuřetem. Chci se stát kuřetem. Já ještě napadá, že vlastně je takové jako napětí, že evangelista mají pocit, že ten sbor je mrtvý a vlastně zase jako zbytek té církve má pocit, že evangelisté jsou jako zase něci fanatici, že no, asi je to jako o té otevřenosti jako vnímat to, že jako nebýt zaseknutý v těch starých nějakých rituálech, co evangelizace je, ale fakt jako být otevřený na to, že opravdu tam potřebujeme nejdřív ty vztahy a nejdřív ten kontext toho života, než si očkrtnu vlastně tu duši. A já si myslím, že tady se ještě odráží to, a my jsme nerozebrali ten tvůj verš, co jsi chtěl s Efeským, že jako jsou evangelisté, kteří mají to obdarování, co jsou opravdu lidi, kterým jakoby je snadnější oslovovat lidi venku, anebo už třeba i se svými blízkými je pro ně snadnější o Kristu jako mluvit, protože na to mají ten dar a někdo jiný má dar zase na něco jako jinýho. A to si myslím, že jako v pohodě tak to je, jo, jakože nemáme všichni ty stejné dary, ale myslím si, že všichni máme stejný úkol a to mluvit o Ježíši dobře, abychom mu dělali dobrou reklamu. A tohle to bych ráda, aby, nevím, jestli jsme to řekli dostatečně jasně, jakože úkolem každého z nás je o Ježíši mluvit dobře. To, že na to nemáš zrovna ten dar evangelisty, whatever, stejně si jeho učedník. Jo, to jsem slyšel jenom takový citát, že ne každý je evangelista, ale každý je Kristus svědek. Že Ježíš nás neposlal evangelizovat, ale být svědky. Takže to je to, co ty říkáš i s těma adidaskama a s tím vším. A jak když mluvím o adidaskách, tak ne všichni si ty adidasky koupí. Ale já doufám, trvá jim to aspoň 5krát, než jim to 5krát řekne, jestli říkala z reklamu, že to možná než si toho všimnou, ale já vlastně to, co si přeju, je, aby o adidaskách přemýšleli pozitivně a aby věděli, když na to přijde, že si můžou koupit dobrý boty. A daří se ti to dobře, protože dneska mám adidasky. Let's go. Už máš jednu duši. Já jsem to stejně kdysi dřív dělala i s vanskama a tam si myslím, že jsem to jakoby lidem více tlačila, že bez ohledu na to, jakoby, jestli to oni chtěli a se dělo to do jejich stylu, tak jsem jim to víc tlačila. A teď jsem se trošku poučila a vím, že jakoby to je na každém z nich, aby se rozhodli, jestli ty adidasky chcou. Je na každém z našeho okolí, aby se rozhodli, jestli jako Ježíš je pro ně,
a naším úkolem je jim o tom říct, protože my si myslíme, že Ježíš je super. Jo. Máte ještě nějaké, mně to přijde jako perfektní, jako takhle, tečku. jako jestli máte ještě někdo, jako něco potřebujete ještě dodat klidně mimo rámec. Mně se celým tím dílem jako linula taková myšlenka, že vlastně ta evangelizace teda není o výkonu, ale je to o vztahu. Je to o vztahu s lidma, o přirozeném učitnictví, o autenticitě. Jo. Máš to ještě něco? Co jsi chtěla říct a ještě to nezaznělo? Máš pocit, že je potřeba... Myslím si, že dobrá reklama je ta, která zazní ve správný moment, ale netlačí se všude. Hezké. A chtěla bych dělat Ježíši dobrou reklamu. Dobrou reklamu. Krásné. Já myslím, že to bylo vydatné a zároveň odlehčené a kuřata adidasky, to si budu ještě muset, vansky, to si ještě musím někde napsat. Díky Helčo, že jsi přišla, že jsi udělala čas. Díky sobě a Jakubovi, že to děláme a díky vám, že se na nás díváte. Můžete nám, jak se to říká, dát like a odběr? Říká se to ještě furt? Jo, klidně to říká. Tak můžete nám dát odběr a like, follow a jsme tady na YouTubeku i tady na Spotify a to je asi všechno. Vyčerpali jsme téma i posluchače. Díky moc Čusan. a zase u dalšího někdy dílu. Ahoj.